Dobrý den, vítám vás zpátky při sledování rozhovoru s Václavem Perišovičem. Tam je taky v tom případě zajímavá postava sexbomba Šárka. Údajná nebo milenka Petra Kramného, což taky mu hodně přitížilo, že místo toho, aby byl smutný, tak si našel milenku, půl roku teda poté, jo, ale prostě našel si milenku, jakousi Šárku, která teda až jako podezřele ochotně spolupracovala s policií. Ona ho v podstatě vyzývala, aby do telefonu, od poslouchávaného telefonu, jo, aby se přiznal. Tak on, on oficiálně to, že má odposlouchávaný telefon, samozřejmě nevěděl, protože to bylo nějakým režimu. Ale ona to vědět mohla. Samozřejmě ta její úloha nebo úloha některých těch jiných osob v tom je velmi zvláštní. Nejenom teda té Šárky, ale i té jeho sestry, zejména té jeho sestry je velmi zvláštní v tom případě. Ta sestra taky překotila, že by na chvíli. Vyloženě a člověk o tom může maximálně jenom spekulovat, ale zejména jako ten moment, kdy v podstatě ona, protože oni se nestýkali, a ona ho vidí v podstatě po 10 letech, jo, když se vrátil z toho Egypta, tak tam je zajímavý moment, že ho teda nepozve po 10 letech domů, neuvaří mu čaj, kafe. Ano, ona mu dlužila peníze. Ona mu dlužila peníze, nenabídne mu bábovku, ale přijde za ním do auta a první věta, kterou mu řekne, je hlavně si vypni mobilní telefon. A tahle úloha ty sexbomby Šárky mě jako zaujala v tom, že ona hypoteticky předpokládáme, že spolupracovala s policií, že byla dosazená jako agent na toho Kramného, aby z něj vytahla přiznání. Jo? A ona to vzala za ten konec, že kromě toho, že s ním teda spala, měla s ním normálně jako prostě intimní poměr, tak opakovaně do telefonu naléhala, že má problém s jejich vztahem, ona, jakože má problém, že by ráda pokračovala, ale má trošku problém s tím, co se stalo v Egyptě. Petr Kramný byl zatčen na základě zmínky do telefonu při rozhovoru se svojí sexbombou Šárkou, že je rád, že to takhle dopadlo. Tohle to byl ale rozhovor s vlastní tetou, ne se Šárkou. To bylo s tetou, A že je rád, že mu to v tom Egyptě vyšlo. Jo. To byl samozřejmě jeden z těch argumentů. A co ti myslel? Ale ono to je samozřejmě zase o tom kognitivní zkreslení, to znamená, je to o tom, že je to vytržená část toho kontextu, to v tom originále je zase úplně jinak. Je to to samé, jako že volal připraveným smlouvou do pojišťovny v klidu a chladnokrevně. Překroucená. Úplně je to samozřejmě zase trochu všechno celý jinak. Jo. Ale samozřejmě můžeme spekulovat o tom, jaký ten podíl té Šárky na tom případu samozřejmě byl. On málo kdo ví, že měl Petr doma dokonce nainstalovaný kamery, které ho sledovali, co dělá bytě, ale tím, že tam nedělá nic, co by se dalo pod ním použít, tak to vlastně nepoužili. Pokračování rozhovoru s Václavem Perišovičem, místopředsedou Polků Šalamoun, uvidíte příště.